Vrchlabicích, což je asi logický. A nejenom tam, my jsme hráli v jiných, chtěl jsem říct státech, ne, městech v republice. A dát Karla Svobodu vedle Andrew Lloyd Webbera, vedle Leonarda Bernsteina, ne, Bernsteina, budeme říkat, OK, vedle Ricardo Cocciante, což je píseň, která zazněla z muzikálu Notre Dame de Paris, The H.O.T. Cathedrals. A on tam zapadl. A proč? Protože prostě je to neuvěřitelné, jak česká hudba, nejenom Antonín Dvořák, Bedřich Smetana, Miloš Janáček, pan Suk, David Solař, fungují mimo republiku, ale Karel Svoboda tady, já jsem si bral ty největší muzikálový árie a on tam zapadl a funguje to krásně, takže Drákův monolog. Orgán mi tě
střiva, s tebou v něco doufám rád. Zpívá, luna zpívá o tom, že jsi živá, z mrtvých též si troufám vstát. Za střípek lásky tvé dám království a žít svých příslibů. Učiním tě dále Bůh šťastnou kněžnou, živá opět se mnou. Pleť máš zas tak jemnou, se mnou, navždy se mnou, pojď dál žít se mnou, navždy se mnou.